Pražský magistrát vypsal výběrové řízení na provozovatele kobek na náplavkách. Ty se v současnosti rekonstruují a hotové by měly být nejpozději v červnu. Historicky vznikla instituce kurátora náplavek, což je osoba, která má hledat právě tu tenkou hranici mezi klidem místních obyvatel, mezi tou uměleckou hodnotou a uměleckým přínosem nebo kulturním přínosem náplavek jako takových a zároveň tím, co má vlastně ten daný provoz splňovat a tu zábavu pro občany hlavního města. Možní zájemci se budou moci přihlásit přes realitní portál hlavního města Prahy. Výběrové řízení bude jednokolové a přihlížet se bude k několika kritériím. Jedním je originalita toho obsahového návrhu, toho, co se bude provozovat v té dané kopce. A potom tím druhým kritériem je cena, kdy je stanovená nějaká minimální částka za měsíční pronájem. A dalším kritériem potom jsou reference toho žadatele na jeho předchozí působení a potom taky plán na to, jak bude pracovat s odpady a s ekologickým řešením. Minimální výše nájemného je rozdělena do třech kategorií a to podle způsobu využití prostorů. Pro komerční nájemce z gastronomie pro obsahem je minimálně 320 korun za metr čtvereční za měsíc a potom je to odstupňováno níž pro neziskový nebo nekomerční aktivity. Rekonstrukci náplavek zahájil magistrát v loňském roce a první fáze by podle projektu měla vyjít na 225 milionů korun. Zahrnuje opravy kobek, vybudování síťové infrastruktury a umístění nového mobiliáře. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.